Festival Macháč 2011 poprvé dvoudenní. Největší domácí beach open air festival letos přivítá Sebastiana Ingrosa ze Swedish House Mafia, po jeho boku Dirty South, Richard Durant a více jak 100 dalších DJs, včetně domácí špičky v exkluzivních setech. 19. a 20. srpna Máchovo jezero, dva dny plné taneční muziky přímo na pláži, hlavní stage umístěná přímo na vodě. Macháč 2011, předprodej v síti Ticket Pro. Festival Macháč přináší LG.